Kde Garin, ne? Kde Garin, no? No, tak doma jsem ho měl cestný, že? Ale tak... Kde máme cestňáka? Ten je ve Švédsku pořád. Dělal teroristické útoky. To bylo on? To bylo on, kvůli tomu, jo? Jo, jo. To si to nacvičil s Petrovým letadlem a pak to šel zkusit do obchodního centra, jo? Hoď to z ruky, ne? Jak to hážeš? Kluby? Proč si myslíš, že jsem montoval kolečka? Aha. Ty brďo. Ty brďo. Také podvozky krásný. A právě, že to krásně vítají s těma podvozkama. Malo páček. Dino to jo. On je dobrý film. Úplně naposledy. Nestabilní jak prase. Škoda, že jsem tam dal ten podvozek, bo bych ti ukázal metrový přelet zady tady na tramvaj. A neumíš? No, s tím podvozkem to je horší, víš? Tak hodě ve dvou metrech. Tak dobré, no, tak já to zkusím. Kurva, no a dívej, teď jde to proti větru, tak Míšel nahoru, že? No. A tam je tlačil dolů. Sorry, kamo. Krásně. Ale jak mu říkáš? Upír. Upír. Pěkně Peťovi nad letadla, ano, že jo? Upír. Upír spadá tu. Jo, jo. Se ty kolečka nějaké rozčapla, ne? To nevadí, to se srovná ve vzduchu. Kůže s Martinou vlastně. Tak pojď. Krásný, to bude krásný záznamka, jestli ho tam máš. Musíš blíž k němu. Tačný směr. To je paráda, ale jo, ne? Všimli jsme se takových hloučcích teďka, zajímavých. Něco vrčí. Dobrý. Já si tě dojedu, jo? Jo. Super. Tak. Tak stahu? Jo. Je takhle? Oni by se vždycky rozčapili, víš? No jo, jo. Teď se nerozčapí. Šikulka. Dokonalost sama. Jak novel. Bez tlumiču. Hoši, já nejsem na krásu, já jsem prostě přesto si zalítal. Jo, jo. My to vidíme. No. Učesaný dneska. Díky, díky. Krásný dobrý. Úplný sokol. Ty vole. Jste viděl, jak je otočený, víš? Nevěděl, ale spíš byl bez motoru a on bez toho motoru kurva ne. To bylo veliké štěstí, teď. Ale osekal trávu teďko, kámo. Kdyby trávu? Já doufám, že tam bude na té kameře. Jo. Jo. Jo, je to tam, ale jak to bude vidět, to nevím. Musíte točit motor, no. Budeme rozpoznávat
Ne, to chce jenom silný přímo, víš, vypadá to krásně, no. A dokonce tam i zůstalo jedno leto, které pokrylo. To je rapot. Může sparovat. A jde domů. Pěkný, že? To? Potřebuji to zacvaknout zpátky. Ježiš, mané, kolečku, počkej, ono zacvaknout, se to může zlomit. Ne, tak. Se zacvakává, víš, tam jenom vím. Jo, tam to ještě musíš trošku. No, tak já je to strašné, je to hrozné velké letecké neštěstí. A co to tam, já tam nic nevidím. Tohle, že se... Nemáš bílé, no. Ukaždej vrtulák. Strachu. Ty vlastně měl z ruky přechů. Kam jsi nemohl jít do polera, ty, že? A z, Kajo, s rozběhem to vem, jo, tady to zkusím, držíš to a to zkusím plyn. Kurva, taky pilot, píč to. To je Peťa. Kurva, pneumatiky. Můžu zkusit plyn? No zkus. Učí. A tam to, jo, bol. Hlavečko. Co? Takže to bude něco nového. Tak to, to na... Máš tam rychloměr? Ne. Hlavně, ať ti ta... Ať to nepřeběhne, to letadlo. Super, to je ono. To je právě proti světlu, ne? Kamile. To má koule. To má grády, to se mi líbí. Bacha, přistání. Luxusní. Já jsem říkal plný, tak už to nemá.